jakákoliv experimentální idea jakýchsi občanských iniciativ. Socialismus ve všech podobách a socialisté všech barev málem zničili lidstvo. Komunismus selhal všude tam, kde se dostal k moci. Zabíjel za pravdu, zbídačil miliony lidí, trestal originální myšlení. Tato cesta je opravdu nereformovatelná. Dějiny potvrdily, že k demokracii a prosperitě vede jen svobodná tržní ekonomika. Pravicové konzervativní strany vítězí na celém světě.